Tak dobrý den, děkuju za představení. Moje jméno je Veronika Skálová a ráda bych vás přivítala na dnešní přednášce na téma moderní analytické metody v potravinářství. Čeho se vlastně bude dnešní přednáška týkat? Budeme řešit požadavky na analýzy v potravinářství, jak si zajistit správnou kvalitu, jak si zvolit vhodný přístroj. Dále vyjmenuji problémy, se kterými se při měření často setkáváte. Pobavíme se o tom, jak jim předejít a zajistit tak spolehlivost měření. Jak už bylo řečeno, poté přijde čas na vaše otázky. Poprosím vás, abyste si je nechali nakonec. Případně je tedy můžete napsat během mého povídání do chatu. A hned se vrhneme na první téma. V potravinářství je analýza klíčová pro zajištění bezpečnosti potravin, protože chceme předcházet vzniku zdravotních rizik a zamezit kontaminaci. Důležitá je také konzistence kvality, která je nutná pro udržení stálé chuti nebo textury. Zásadní je také soulad s legislativou, protože, jak všichni víte, tak v každé laboratoři i v provozu je nutné plnit právní předpisy a normy. Proč vlastně sledujeme jednotlivé parametry při výrobě potravin? Protože jak chemické, tak fyzikální parametry přímo ovlivňují celou řadu důležitých aspektů. Chemické složení nám přímo ovlivňuje stabilitu neboli trvanlivost produktu, organoleptické vlastnosti, jako je barva, chuť nebo vůně, a také bezpečnost. Snižuje nám riziko růstu bakterií. Sledujeme také fyzikální parametry, protože ty přímo určují kvalitu procesu během výroby. Jak určitě všichni dobře znáte, je nutné dodržovat a plnit všechny možné i nemožné legislativní požadavky. Máme tu systém HACCP, což je povinný systém v Evropské unii. Najdete v něm například nařízení o hygieně potravin, zároveň také identifikuje a kontroluje kritické body během výroby, například pH během fermentace. Dále se řeší ISO normy. ISO 22000 zajišťuje management bezpečnosti potravin a ISO 9001 je systém řízení kvality. Světová zdravotnická organizace a Organizace pro výživu a zemědělství řeší mezinárodní standardy pro bezpečnost a kvalitu potravin. Mezi nařízení Evropské unie patří mikrobiologické požadavky na potraviny nebo povinné označování potravin a přesný obsah složek. A protože jsme v České republice, zajímají nás také české zákony. Například zákon o potravinách a tabákových výrobcích, případně vyhlášky Ministerstva zemědělství o fermentovaných produktech, tucích, olejích a mnoho dalších. U potravin se na legislativu hledí hodně. Každý z nás chce vědět, co si pustí do těla. A obecně se nároky na kvalitu jak od úřadů, tak i od lidí samotných neustále zvyšují. Zákon vyžaduje důslednou kontrolu kvality zejména proto, aby se zamezilo vzniku zdravotních problémů, které může způsobit například vysoký obsah soli nebo pH mimo normu. Aby vaši klienti dlouhodobě odebírali vyrobené produkty, je potřeba jim deklarovat stálé nutriční hodnoty. A pokud se bude ve vaší laboratoři či výrobě vše správně dodržovat, vyhnete se pokutám a častějším návštěvám ze strany kontrolních úřadů. Klíčové parametry, které je potřeba měřit. Řeší se parametry chemické, jako je pH, obsah kyselin, solí a cukrů a dále parametry fyzikální, jako je vodivost, rozpuštěný kyslík a teplota. A začneme prvním parametrem, což je pH. pH měříme v hodnotách od velmi kyselých s hodnotou 1 a 2 po velmi zásadité s hodnotou 14. Proč vlastně pH měříme? pH nám ovlivňuje stabilitu a bezpečnost potravin. Při zajištění správného pH potlačíte růst nežádoucích mikroorganismů. Je to klíčový parametr při fermentaci u mléčných produktů, vína a octu. Kyselé prostředí nám prodlužuje trvanlivost. Během výroby sýrů a džusů správné pH optimalizuje enzymatické procesy. A kde všude pH měříme? Jak už jsem zmínila, u většiny potravinářských produktů, jako jsou mléčné výrobky, maso, pivo, víno, džusy a mnoho dalších. Když vybíráme přístroj pro měření pH, musíme se dobře zamyslet, co od něj vlastně budeme potřebovat, jakou požadujeme přesnost, rychlost, kdo s ním bude pracovat. Zda se bude měřit na jednom místě, či bude lepší pro vás mít přístroj přenosný. Na prvním obrázku vidíte náš laboratorní pH metr. Má velmi intuitivní ovládání. V brzké budoucnosti bude možné si ho nastavit do češtiny. Má velký dotykový displej, je možné ho propojit s tiskárnou či připojit k internetu. Umožňuje až 5bodovou kalibraci a lze k němu připojit pH elektrodu pro aplikaci, kterou právě potřebujete. Vedle pH metru
Vidíte celou škálu našich elektrod, které lze k přístroji připojit. Elektrody jsou speciálně vyvinuté pro jednotlivé aplikace. Tomu odpovídá tvar buňky, materiál těla, typ solného můstku, konstrukce referenčního rozhraní a také použitý elektrolyt. To všechno proto, aby vám elektroda vydržela co nejdéle a zabránilo se kontaminaci. Každá elektroda je vybavena systémem Kalček, který vás upozorní na potenciální problém s kalibrací a vy se tak můžete spolehnout, že vaše výsledky jsou vždycky důvěryhodné. Máme v zásobě elektrody, které jsou buď více multifunkční, ať už obecně pro potravinářské účely, nebo máme jednu elektrodu pro potraviny a mléčné výrobky, či si můžete vybrat elektrodu specializovanou na jogurt, na mléko, na sýry, na maso, víno či ovocné džusy. Pokud potřebujete přístroj přenosný, máme tu pro vás hned několik možností. V případě obou řad, které vidíte na obrázku, se jedná o odolné, vodotěsné a přenosné pH metry, které měří zároveň i teplotu. Přístroj vybíráme i s elektrodou, podle toho, jakou aplikaci budete požadovat. Těch aplikací je opravdu mnoho, jak už můžete vidět, všeobecné použití, maso, mléko, jogurt nebo sýry. Řadu, kterou vidíte vlevo, 9816, je navržena tak, aby splňovala standardy HACCP. Je tak určena ještě pro náročnější uživatele. Přístroj, který vidíte vlevo, HI 2002 Edge, můžete použít jako pevný přístroj, ale můžete si ho vzít i při sebou, i při svých tolukách provozem. Setkala jsem se s přístrojem ve velmi prašném prostředí a nemělo to na něj prakticky žádný vliv. Na obrázku vpravo vidíte naši řadu Halo 2 testrů. Jsou to jednoduché ruční testry, které doporučujeme spíše jednotlivcům. Je možné je pomocí Bluetooth připojit k telefonu a máme je pro celou škálu aplikací. K těm, co jsem dříve zmínila, bych přidala ještě sushi, těsto na chléb nebo čokoládu. Dalším parametrem, který sledujeme, je obsah kyselin. Vyjadřujeme ho v gramech na litr. A proč? Protože nám výrazně ovlivňují chuť a trvanlivost potravin i nápojů. Jsou klíčové při výrobě fermentovaných produktů a konzervovaných potravin a u piva a vína kyseliny regulují rovnováhu mezi chutí a stabilitou. Správný obsah kyselin nám také inhibuje mikrobiální růst. Kde všude sledujeme obsah kyselin? U vína správný obsah kyselin podporuje správnou chuť. U džusů zase kyselina citronová ovlivňuje chuť i nutriční hodnotu. U konzervovaných produktů nám zase zaručí požadovanou chuť a chrání i před zkažením. Pomocí peroxidového čísla je možné testovat olivové oleje. Kontroluje se také obsah solí, neboli chloridu, který vyjadřujeme v procentech obsahu chloridu sodného. Množství soli v potravinách ovlivňuje chuť. Obsah soli je dán i legislativou. Sůl reguluje fermentaci v konzervovaných a uzených produktech. Sůl také snižuje aktivitu vody, čímž zpomaluje růst bakterií. A kde ji měříme? Například u sýrů, kde sůl pomáhá při zrání a zlepšuje fermentaci, u uzenin přesná koncentrace solí zaručuje chuť a trvanlivost, nebo u pečiva, kde je potřeba regulovat sůl a tím zajistit kvalitu těla a správné senzorické vlastnosti. Obsah solí se měří buď titračně, refraktometricky, nebo pomocí ISE, což je nejméně používaná metoda. Obecně kyseliny, soli, ale i další parametry měříme pomocí automatického potenciometrického titrátoru, které můžete vidět na obrázku. Má malý rozměr, uzavřené tělo odolá prachu. Má vysoce kontrastní displej a unikátní dávkovací čerpadlo o objemu 40 000 kroků umožňuje dávkovat velmi, velmi malé objemy. Jeho další výhodou je rychlost měření a především opakovatelnost. Ze základních metod bych zmínila ty naše řešené kyseliny a soli, dále volné mastné kyseliny, peroxidové číslo, kyselinu askorbovou, alkalitu nebo měření vápníku. Na obrázcích vidíte přístroj HI 931 s jednou analogovou deskou a kdyby vám to nestačilo, tak pro vás máme přístroj HI 932, kde můžete mít analogové desky 2. Ráda bych zmínila pár příkladů, kde naše titrátory pomáhají s měřením. V jedné mlékárně s ním měří právě ty zmíněné chloridy. V rámci obnovy přístroje ve velké pekařské společnosti pořídili přístroj 931, to je ten vlevo, na stanovení kyselosti kvasu. Zákazník je s ním velmi spokojený. Dále byste naše titrátory našli v masném průmyslu, kde s ním stanovují opět obsah soli. Laborantkám tam velmi usnadnil práci při komplikovaném měření v hustých suspenzích.
Ve slovenské mlékárně s titrátorem měří kyselost mléka. Naše mini titrátory, jednoparametrové, máme u spousty malých výrobců vína na Moravě. A velký titrátor na měření oxidu siřičitého ve víně jsem minulý týden, jako každý rok, kalibrovala ve velkém závodu na výrobu alkoholu. Posledním chemickým parametrem, o kterém se budeme bavit, je obsah cukru. Udáváme ho ve stupních Brix, kdy 1 stupeň Brix je 1 gram cukru na 100 gramů produktu. Cukr se sleduje, protože ovlivňuje sladkost, fermentaci a trvanlivost produktů. Je klíčový pro fermentované nápoje, jako je pivo, víno, dále pro džusy, marmelády nebo pečivo. Má také vliv na senzorické vlastnosti, jako je chuť nebo textura, ale i na energetickou hodnotu produktů. Obsah cukrů je opět dán legislativními požadavky, které můžete najít v nutričních tabulkách. Kde tento parametr měříme? Cukr měříme u vína a džusu, protože, jak už jsem zmínila, fermentace je přímo ovlivněna koncentrací cukru. U sladkostí a marmelád správná konzistence a sladkost zajišťuje trvanlivost produktu. A v pivovarnictví je potřeba měřit fermentační extrakt během výroby. Na obrázku vidíte řadu našich refraktometrů. Jsou to rychlé a přesné přístroje, které se snadno používají, a to jak v laboratoři, tak v terénu. Máme typy pro všeobecné použití, ale i typy více specializované. Pomocí refraktometrů můžete měřit například cukr v potravinách, v pivovarnictví, v džusu a moštech nebo ve víně. Jak už jsem zmínila, lze pomocí něj měřit i množství NaCl v roztoku. Dále také fruktózu, glukózu, nebo pokud byste potřebovali měřit cukr ve víně ve stupních Baume, i takový přístroj pro vás máme. A jak už jsem zmínila, obsah cukru lze nepřímo měřit i titrační cestou. Nyní bychom se podívali na fyzikální parametry. Jako první bych zmínila vodivost, udávanou v mikrosiemencech na centimetr. Vodivost je indikátor kvality vody, používané při výrobě potravin a nápojů. Vodivost nám také odráží koncentraci iontu, například minerálů nebo i solí. Sledujeme ji například u piva, kde je potřeba kontrolovat čistotu vody, což přímo souvisí s tvrdostí vody. U nápojů se pomocí vodivosti stanovují minerální soli v minerálních vodách nebo sodovkách. U konzervace je nepřímé měření obsahu soli důležité při přípravě nálevů. Dále bych zmínila rozpuštěný kyslík, měření v miligramech na litr nebo v ppm. Ovlivňuje nám trvanlivost a senzorické vlastnosti. Kyslík také urychluje oxidaci, čímž snižuje kvalitu. Stanovuje se u balených nápojů, jako jsou limonády nebo džusy, kde se právě kyslík sleduje pro minimalizaci oxidace. A u vína přítomnost kyslíku také způsobuje oxidaci. Vodivost můžeme měřit pomocí konduktometru. Na prvním obrázku vidíte náš profesionální laboratorní přístroj. Umožňuje vysoce přesné měření. Najdete v něm GLP funkce a je možné sdílet data i reporty. Pokud uživatel nepotřebuje sdílet data, mohlo by se mu hodit model 2003 Edge, který můžete vidět úplně vpravo. Máme i přenosný přístroj do provozu, který je velmi odolný, ale má jednoduché dvoutlačítkové ovládání. To je ten přístroj uprostřed. Důležitým parametrem, fyzikálním parametrem, je teplota, udávaná ve stupních Celsia, Fahrenheita nebo Kelvina. Teplota hraje zásadní roli při výrobních procesech, jako je pasteurizace, fermentace nebo chlazení. Zajišťuje, že produkty dosáhnou požadované kvality a jsou bezpečné pro spotřebu. Příliš vysoká nebo nízká teplota může ovlivnit růst mikroorganismů a ohrozit zdravotní nezávadnost. Nesprávná teplota při skladování může způsobit změnu chuti, textury nebo barvy. U zmrazených potravin se při kolísání teploty mohou tvořit ledové krystalky. A jak víme, spousta lidí nakupuje očima, takže textura i barva jsou u produktů velmi důležité. V Evropské unii existují přísné požadavky na kontrolu teploty během skladování a přepravy. Teplotní záznamy jsou poté často vyžadovány i při auditech. A kde teplotu sledujeme?
U pasterizace a sterilizace, kdy proces zahřívání zničí škodlivé mikroorganismy a prodlouží trvanlivost, například u mléka nebo u džusů. Fermentace, kdy teplota ovlivňuje aktivitu mikroorganismů, u jogurtů nebo vína. Chlazení a zmrazování. Nízké teploty zpomalují enzymatickou a mikrobiální aktivitu a tím prodlužují trvanlivost, například u masa nebo u ryb. Skladování a distribuce, kdy správná teplota zabrání znehodnocení produktů, například u mražených potravin. A pečení a vaření. Teplota se sleduje například na benzínových pumpách, když si jdete dát párek v rohlíku. Teploměry na obrázku úplně vlevo a na obrázku úplně vpravo vypadají velmi podobně, ale rozdíl tam je především v rozsahu. Zatímco první teploměr vám bude měřit teplotu do 150 stupňů, ten úplně vpravo dokonce do 300 stupňů. Zároveň je vybaven sondou s rychlejší odezvou. Lze s nimi měřit kapaliny, povrchy a samozřejmě právě i potraviny. Teploměry řady 15, to je ten krásný červený, ale každý parametr má svoji barvičku, abyste to měli v laboratoři veselé. Máme jich opravdu velkou škálu. Navařené maso, syrové ryby, saláty, ovoce nebo zeleninu. A změří vám teplotu do 300 stupňů. Přístroj 145 je určen pro všeobecné použití. Záleží tedy na vás, co je pro vás praktičtější. Tak, teď jsem vám vyjmenovala základní parametry, které je nutné sledovat při práci s potravinami. A řadu z vás určitě napadlo, jestli to nejde nějak zjednodušit. Děkuju za ten dotaz, tamhle paní ve druhé řadě. Odpověď je ano, s radostí vám představuji náš nový kompaktní zázrak. Modulární řadu 6000. S tímto přístrojem jsme schopni vám namodelovat až 3 parametry, které byste při vašich analýzách mohli potřebovat. pH, vodivost, rozpuštěný kyslík, ORP nebo ISE. Samozřejmostí je teplota. Přístroj bude kompletně v češtině a ve vaší laboratoři bude vypadat skvěle. Navíc nezabere ani moc místa, nicméně stále zůstává přehledný, což zajišťuje kontrastní displej. Jak můžete vidět na obrázku, jsou tam vlastně oddělené 3 obrazovky, každá měří svůj parametr a prostě pořád to zůstává přehledné. Lze k němu připojit velké množství sond pro jednotlivé aplikace. Je to opravdu všestranný univerzální přístroj. Jak můžete vidět zde, je vybaven 3 moduly. Každý měří nezávisle na sobě, což znamená, že můžete měřit 3 různé parametry, které už jsou vyjmenované nad tím, ale i 3 stejné parametry. Pokud byste potřebovali pH sondy na 3 různé matrice, není problém připojit každou zvlášť k modulu a už se nebudete muset zabývat přehazováním elektrod či potenciální kontaminací. Zároveň si můžete pořídit jenom jeden modul a ty další až později. Fantazie se v tomto případě meze nekladou. Nyní se zaměříme na téma číslo 2, což jsou nejčastější problémy, se kterými se můžete při měření setkat. Hlavním problémem bývá kalibrace. Měření s nepřesně kalibrovaným přístrojem může vést k chybným výsledkům. Například pokud nemáte pH metr správně nakalibrovaný, může vám vykazovat odchylky i o několik desetin, což může ovlivnit vaše rozhodování o kvalitě. Řešením je pravidelná kalibrace. Doporučujeme kalibrovat denně, případně při změně prostředí a používat certifikované kalibrační hodnoty. Na obrázku vpravo nahoře můžete vidět naši základní sadu, ale máme k dispozici celou škálu hodnot pufrů, které byste mohli potřebovat, ať už s certifikátem nebo bez certifikátu. Automatická kalibrace. Přístroje řady 6000, o kterých jsem předtím mluvila, nabízejí vícestupňovou automatickou kalibraci pro zvýšení přesnosti. Sami rozpoznají pufr, do kterého jste vložili elektrodu. Důležitá je také pravidelná kontrola kalibrace. Je dobré používat referenční roztoky pro ověření platnosti. Pokud byste měli nějaký problém, nebojte se zavolat svému obchodnímu zástupci nebo přímo k nám na centrálu. Rádi přijedeme, zkontrolujeme a skalibrujeme přístroj, ať se nemusíte bát nepřesných výsledků. Dalším problémem bývá znečištění sond jako takových a měřících čidel, kdy zbytky vzorků, tuky, bílkoviny nebo minerální usazeniny na sondách způsobují nepřesná měření. Například u měření mléčných produktů se mohou na elektrodách usazovat tukové složky, které zkreslují hodnoty pH nebo vodivosti. Řešením je používat
Řešením je pravidelné čištění. Je dobré používat čistící roztoky pro konkrétní matrice. V nabídce máme roztoky pro všeobecné použití, ten můžete vidět na obrázku. Dále pro oleje a tuky, usazeniny sýrů, mastnoty a tuky a usazeniny mléka nebo jogurtu. Elektrodu do nich vložíte, necháte působit a bude zase fungovat tak, jak má. Důležité je také správné skladování. pH elektrodu je nutné skladovat ve skladovacím roztoku, aby nedošlo k vyschnutí. Nikdy ji neskladujeme ve vodě. Nikdy pH elektrodu nesmíte skladovat ve vodě. Chyby způsobené vlivem okolních podmínek. Okolní podmínky, jako je teplota, vlhkost nebo elektromagnetické rušení, mohou ovlivnit výsledky měření. Například při měření vodivosti teplota výrazně ovlivňuje výsledky měření. Řešením je používat přístroje s teplotní kompenzací, což je například řada 6000 nebo Edge. Důležité je také pracovat ve stabilním prostředí. Je zásadní provádět měření ve stabilním laboratorním prostředí mimo přímé sluneční záření a zdroje vibrací. Člověk se také musí zaměřit na přípravu vzorků, protože nevhodná úprava vzorků, například nesprávné ředění nebo nehomogenní vzorky, může zkreslit výsledky. Například při měření v džusech musí být vzorek filtrovaný, aby se zabránilo působení vlivu pevných částic. Řešením je standardizace přípravy vzorků. Zaveďte si přesný postup pro míchání, měření i pro filtraci. Je dobré používat homogenizér, ten vám zajistí rovnoměrnost vzorku. A také si ověřujte správnosti postupů. Kontrolujte výsledky s použitím standardních referenčních materiálů. Jsme jenom lidé a samozřejmě může se stát, že i my uděláme nějakou chybu. Nesprávné zacházení s přístroji, chybné čtení výsledků nebo zanedbání údržby může vést k nesprávným měřením. Je potřeba školit váš personál, vzdělávejte své zaměstnance o správném používání přístrojů. V případě přístrojů HANA jsme vám k dispozici. Rádi přijedeme, proškolíme a vše vysvětlíme. Zautomatizujte si vaše procesy, například pomocí automatických titrátorů, které mají zároveň intuitivní ovládání, čímž se eliminuje možnost špatného zadání parametrů. Používejte přístroje s jednoduchým ovládáním, což přístroje HANA rozhodně jsou. Zásadní je také stabilita a kvalita používaných roztoků, protože použití prošlých kalibračních nebo titračních roztoků může způsobit nepřesné výsledky. Vždy si kontrolujte expiraci. Kontrolujte si datum expirace u všech používaných chemikálií, nejenom u kufru nebo skladovacích roztoků. Je důležité je dobře skladovat při doporučených teplotách a mimo přímé sluneční světlo. A roztoky pravidelně doplňujte, aby se nestalo, že vám dojdou. Chyby při interpretaci výsledků. Nesprávné vyhodnocení výsledků může vést k chybným rozhodnutím, například při kontrole kvality. Řešením je použití správného softwaru. Přístroje HANA umožňují ukládání a vyhodnocení dat přímo pomocí softwaru. Statistická analýza je dobrá. Provádějte si statistické zpracování dat pro ověření správnosti měření. A pokud byste měli jakékoliv nejasnosti, neváhejte se na nás obrátit. Přístroje se mohou během času opotřebit nebo poškodit, což vede k nepřesnostem. Řešením je pravidelná údržba, kontrola a kalibrace. Zaveďte si pravidelné prohlídky. Rádi k vám přijedeme a provedeme jak kalibraci, tak kontrolu a samozřejmě i údržbu. Dobrá je také výměna opotřebených částí. Prostě časem se ty přístroje opotřebí i záleží i na tom, s jakou frekvencí je používáte. Nicméně je dobré pravidelně vyměňovat elektrody a membrány. I to jsme schopni vám během naší návštěvy zařídit. Tak, to bylo další téma zpracované. A pokud si z mojí přednášky zapamatujete těchto pár zásadních věcí, budu naprosto spokojená. Jak je důležitý výběr elektrody? Před nákupem elektrody se vždy zamyslete, na jakou aplikaci ji budete potřebovat. A nebojte se zeptat svého obchodního zástupce. Aby vám pH elektroda vydržela co nejdéle, je důležité ji pravidelně kalibrovat a hydratovat v uchovávacím roztoku. Při měření vodivosti je nutné mít elektrodu dostatečně ponořenou a je potřeba, aby se nedotýkala skla kádinky. I o vaši elektrodu na kyslík je potřeba se starat. O optické membrány bude stačit, když budete pravidelně vyměňovat optické elektrody, bude stačit, když budete pravidelně měnit membránu.
Pokud byste chtěli využít nabídku školení, o které jsem mluvila, až do 20. prosince nabízíme pro účastníky školení 50% slevu na dopravu, což vám školení zlevní klidně i o několik tisíc a určitě se to vyplatí.